Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma 4 věci, na které nezapomínejte. Já jsem přemýšlela, čím bych vám udělala radost nebo čím bych vás překvapila a přišla jsem na takové 4 teze, které se v mém životě velmi, velmi jasně ukazují nebo ukazovaly a podle kterých se řídím já, nebo se alespoň o to všemožnými způsoby snažím. A pevně doufám, že to bude mít přínos i pro vás a že si třeba z toho také něco vezmete. Najdete takový ten svůj aha moment, nebo zkrátka takový ten okamžik, kdy si řeknete, jo, tak to může být, nebo jo, proč to tak nedělám. Protože my hodně věcí cítíme, hodně věcí nějakým způsobem vnitřně prociťujeme, ale nakonec se stejně řídíme podle úplně něčeho jiného. Podle toho, co se od nás očekává, podle toho, na co jsme zvyklí, podle toho, co si myslíme, že bude jednodušší a tak dále a tak dále. Takže o tomto tématu bych vám ráda řekla dneska pár vět plně od srdce a pevně věřím, že se vám to bude nějakým způsobem líbit. Já počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte, že naše spojení funguje, protože určitě už víte, že nejsem úplně technický talent a občas tou technikou válčím, takže doufám, že zrovna dneska se mi nic tak zákeřního, jako se mi stává, jindy nestane. To byla nadsázka samozřejmě. A já vás teda ještě jednou srdečně zdravím u dnešního vysílání. A moc se na to těším. Takže pokud byste k tomu měli nějaké postřehy už teďko při tom vysílání, tak mi to napište do komentářů. Já když to stihnu zaregistrovat, tak se k tomu moc ráda vyjádřím, ať je ta naše interakce taková bližší, ať je taková otevřenější. Já vůbec teď pro vás chystám obrovský online workshop, kde doufám, že se nějakým způsobem více propojíme na té hlubší úrovni a že si tam budeme moct vzájemně sdělit spoustu poznatků a budete mi moct adresovat dotazy v tom aktuálním dění, v té aktuální chvíli, protože ono, když jsme nějakým způsobem napojeni na to téma, tak se nám mnohem lépe o tom konverzuje, mnohem lépe se nám ptá na určité specifické věci, než když potom nějakým způsobem máme ty dotazy pokládat zpětně. Takže pokud budete mít pak zájem o ten online webinář a následný online workshop, tak budete mít možnost už v následujících dnech tady na stránce Detoxikuj život se přihlásit. Takže já vás ještě jednou moc vítám u dnešního živého vysílání, a začala bych hned tou první myšlenkou. Tu jsem nazvala, žít budete to, co budete tvořit. Víte, já jsem si pokládala otázku, co je největší zákon bohatství. Co je největší zákon našeho bohatství? Znáte odpověď? Z mého pohledu, nebo z mého úhlu pohledu, je to žít život, který je vážně váš, protože my velmi často žijeme cizí životy. Naplňujeme očekávání rodičů, snažíme se zavděčit partnerovi, snažíme se zalíbit široké veřejnosti, aby jsme se nedočkali nějakých negativních poznámek anebo hejtů. Snažíme se najít tu jednodušší cestu, která není o ryzí otevřenosti a pravosti i sami pro sebe, protože ono, pokud žijeme nějakou delší dobu podle nějakého vzoru s nějakou maskou, kterých máme nespočet, a pak najednou tu masku máme odložit a máme se vrátit ke své podstatě a máme tu svou podstatu vlastně dát ven a může tam být skrytý cokoliv za tou naší maskou, tak je to pro nás velmi složitý, velmi těžký a my přemýšlíme, jestli nám to za to stojí, jestli to, co se potom na nás začne valit, třeba z rodiny, nebo od partnera, nebo od přátel, jestli to uneseme, jestli si ten život vlastně nepohnojíme, jestli nějakým způsobem nezvolíme cestu, která teď se nám zdá jako pravá,
Ale pak zjistíme za první, druhou, třetí nebo 50. zatáčkou, že je komplikovaná, že je složitá. A z mého pohledu je to jedno. Víte, žít život tak, jak vy ho opravdu chcete žít, žít život, který je opravdu váš, je z mého pohledu nejvyšší zákon osobního bohatství. Neznám žádnej vyšší. Takže pokud vnímáte, byť jenom trošku, že neustále naplňujete představy ostatních lidí, že máte šílený strach se toho pustit, máte strach z toho vystoupit, máte obavu se teď postavit sami za sebe, protože se bojíte reakcí nejbližších, dospělých dětí, partnera, rodičů, příbuzných, kolegů v práci, svých zaměstnanců, pokud jste šéf, to je jedno. Prostě ta obava z toho odsouzení a z toho veřejného hodnocení je někdy šílená. Seberte odvahu, chtěla jsem říct teda strach, omlouvám se, seberte odvahu a vystupte z toho ven, protože ve chvíli, kdy to uděláte, tak je to úplně stejný pocit, jako když stojíte na tom prtně a máte skočit do vody. Někdo sleze dolů ještě 5krát, někdo bude nahoře stát 20 minut, někoho budou muset trochu i strčit, ale ve chvíli, kdy už letíte dolů, tak s tím nic neuděláte. A ve chvíli, kdy se pak vynoříte na tu hladinu, tak se vám neskutečně uleví. Máte pak úplně euforický pocit radosti. A stejně takové pocity a stejně takové emoce můžete mít, pokud vystoupíte z toho krunýře. A je úplně jedno, v jaké oblasti žití teď tu masku nasazenou máte. Druhá věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je možná věta, která zní jako neskutečný klišé. Ona totiž zní, život je krátký. Ale co si pod tím představit? Víte, z mého pohledu není největší bolestnou ztrátou smrt, nebo to, že zemřeme, to, že tady ten pozemský jeden náš život opustíme, ale umírání zaživa. A my máme neskutečnou aroganci sami v sobě, kdy si představujeme, že po každém dni bude následovat zase nějaký další. My jdeme, jo, a pořád si myslíme, že pokud s tím mrháme, s tím časem, pokud chvíli stojíme, pokud přemýšlíme, pokud někdy jako levitujeme, takže je to v pohodě, protože přece přijde další den, můžu se rozhodnout zítra, můžu se rozhodnout za týden, za měsíc, za rok, za 5 let. Ale položte si otázku, co když těch dnů už tolik nebude? Nebo co kdyby vám někdo řekl, že máte poslední měsíc života? Nebo poslední rok života? Jak byste ho strávili? Co byste ještě chtěli stihnout? Co byste chtěli dokázat? Co byste chtěli prožít? Co byste chtěli zažít? Čeho byste se chtěli přestat bát? Hodně lidí, když je postaveno tváří v tvář k takový nějaký tragický události a je úplně jedno, jestli to je vyměřený čas díky nějaké nemoci, anebo jestli to jsou stížené podmínky třeba po autonehodě, nebo jestli je to nějaký brutální trauma, nějaký rozchod, nějaká bolest a tak dále. Tak přesně v těchto chvílích lidé začnou dělat rozhodnutí, která jsou v souladu s jejich duší, s jejich žitím, s jejich životem, protože oni vnímají už to, že můžou něco ztratit, nebo už to ztratili. A vědí, jaký to je. A ti ostatní, kteří takovéhle věci zatím neprožili, ty mají velmi často sklony právě k tomu, já tomu říkám jako levitování, jo? Že my jako žijeme, ale nežijeme. My umíráme zaživa. My každý den prožíváme stejně, nejsme schopni prožít hluboký vděk, nejsme schopni říct upřímně děkuju. Nejsme schopni se leckdy ani omluvit nebo vůbec někým táhnout za jeden provaz. Spíš se většinou v těch partnerství stavíme proti sobě, jako když máme spolu bojovat v ringu. A neustále si dokazujeme, že je jedna strana silnější, jedna strana je dominantnější, jedna strana zkrátka přetlačí tu druhou stranu. Otázkou je, kdo je vítěz. Jestli ten, kdo do toho boje tu energii přestane dávat
a klidně se nechá s úsměvem přetlačit, anebo ten, kdo toho druhého přetlačí na tu jeho stranu hřiště. Život je opravdu krátký a ještě jednou bych tady chtěla zdůraznit, že největší tou bolestí a tou ztrátou není ten den, kdy zemřeme, ale ty dny, kdy žijeme a umíráme zaživa. Mějte to na paměti a pokud vnímáte, že jste teď v nějakém takovémhle negativním stereotypním žití, udělejte z toho krok ven. Třetí bod, který je v dnešním živém vysílání z mého pohledu zásadní, je uvědomění si, že dumat a dělat je nebetyčný rozdíl. Víte, není vůbec důležitý, co říkáte. Je úplně jedno, jestli někomu řeknete, že mu pomůžete, že ho milujete, že ho vnímáte, že ho posloucháte, že ho respektujete, že ho nenávidíte. Vesměs, když zapomenu teď na energii slov, která je taky velmi silná a podíváme se na to trochu hlouběji, je to jedno, protože jediný, co je důležitý pro tu druhou stranu, je to, co uděláte. Pokud nevyužijete vaše zkušenosti, které jste doteď nabrali, k dalšímu kroku, který vede k něčemu prospěšnému, tak je to k ničemu, tak je to na nic. Nehnete se z místa. Takže pokládejte si otázky, co je pro vás důležitý, co chcete ve svém životě zažít, co chcete dokázat, co tady chcete za sebou nechat, co tady chcete nechat pro svoje děti, chcete prožívat tu cestu, která se jmenuje rodičovství, chcete jít hlouběji do svojí duše, chcete nějakým způsobem se spojit s tou vaší podstatou a vůbec chcete to změnit? Pokud odpovídáte, že jo, alespoň na jednu z těchto otázek, tak pevně věřím, že jste tady na stránce Detoxikuj život správně. Já pro vás připravuju takovou misi, takovou cestu, včas se všechno dovíte a já doufám, že vám budu nápomocna k tomu, abyste dokázali právě vy se z těch masek nějakým způsobem vyhrabat a jít opravdu dál, protože to za to stojí. Tou čtvrtou myšlenkou je zásadní myšlenka v tom smyslu, že pokud tuhle myšlenku nevezmete za svou a pokud se s ní nenaučíte pracovat, tak nemáte šanci se odpíchnout z místa. Ta myšlenka zní, omluva není žádným způsobem svázaná s odpuštěním. To znamená, vy se musíte, pokud se chcete posunout, naučit odpouštět. Omluva neboli prominutí je jedna věc. Odpuštění je věc úplně jiná, úplně odlišná. A dokud si to budete plést a dokud budete tyto pojmy dávat na jednu hromadu, tak s tím budete mít obrovský problém. Vždycky, když vám někdo ublíží, když vás to bolí, když vás to zraní, když máte pocit, že už se nehnete z místa, tak máte tendenci říkat, já ti to nikdy neodpustím, anebo chci ti to odpustit, ale nejde mi to, a tak dále, a tak dále. Snažíme se ulpívat na tom, že nám ten druhý de facto něco dluží, že to není tak, jak jsme si představovali, že on ovlivnil náš život, hodil ho do nějaké etapy, kde my vůbec nechtěli být, a tudíž on za to může. Ale tak to není. To odpuštění je o tom, že vy dokážete ze sebe vypustit nebo odpustit veškeré negativní emoce, které chováte k tomu člověku, který vám ve vašich očích ublížil. Víte, pokud to neuděláte, tak jediný člověk, kterému škodíte, je ten, na kterého koukáte do zrcadla. Nikdo jiný. Vy můžete v duchu nadávat, vy můžete tvořit plno negativních myšlenek, vy můžete o tom člověku smýšlet záporně, vy můžete spřádat plány na pomstu. Nic z této energie se k tomu člověku nedostane, všechno proudí k vám a ubližujete neskutečným způsobem sami sobě. A co je mnohem horší, tvoříte to sami. To znamená, že v budoucnu přijde potvrzení tady toho vašeho smýšlení, tady toho vašeho konání. A ve chvíli, kdy vás někdo zradí znova, nebo vám někdo ublíží znova, tak dojde k takzvaný stvrzovací matici.
Což je to, že vy si řeknete, já to věděla, že jsou všichni takový, nebo já to věděla, že takový jsou všichni chlapy, takový jsou všichni ženský, já to věděla, že se takhle chová každý zaměstnavatel. Stvrdíte to v sobě, protože se vám to stane třeba dvakrát nebo třikrát. A ve chvíli, kdy to v sobě stvrdíte, tak máte problém, protože se to stane vaším neochvějným přesvědčením, přes který se budete velmi těžko přenášet, které potom musíte vzít, nebo ten vzorec, to přesvědčení musíte vzít a musíte ho velmi komplikovanou cestou oslabit a dosadit na něj jako filtr vzorec, který je prospěšný, který je pozitivní. A to je mnohem složitější cesta a trvá prostě déle, než pokud napnete sílu k tomu, aby cokoliv se vám v životě stane, co se vám nelíbí, s čím nejste v souladu, co vás zranilo a co vás bolí, dokážete vzít a zkrátka to ze sebe odpustit. A opravdu se to vůbec netýká toho, že byste s tím jednáním té protistrany tímto aktem vlastně souhlasili, nebo že byste to prominuli a tak dále. Jde o to, abyste dokázali odpustit sami sobě, že jste někomu třeba věřili a on se k vám zachoval nefér, nebo že jste někomu dali šanc, část svého života a on se zachoval, jak se zachoval, nebo že jste skrz nějakou důvěru ublížili i někomu jinému. V první řadě musíte odpustit sami sobě a ve chvíli, kdy ty negativní emoce z vás zmizí, můžete odpustit i té protistraně a tím to pro vás končí. Protože karma anebo dopad té vědomé volby té protistrany si toho člověka najde sama. A nemělo by to být tak, že vy jste ten nástroj té pomsty. To byste se snížili na úplně stejnou úroveň. Jde o to, že ten člověk většinou to dostane z úplně jiné strany, skrz úplně jiného člověka. Vy o tom nemusíte ani vědět, protože byť vy si třeba můžete myslet, že ten člověk je relativně v pohodě, můžete se neskutečně mýlit. Nikomu nevidíte do hlavy, nikomu nevidíte do jeho podvědomí. A to, že vy si myslíte, že se někdo navenek směje, že někdo vypadá, že žije pohodovej život a že jeho rozhodnutí mu pomohlo, to opravdu nemusí být pravda. Ten člověk může uvnitř permanentně brečet. Jenom to zkrátka není vidět. A jsme zase u těch masek, který si často umíme nasadit. Já vám moc děkuju, že jste přišli na tohle velmi krátkou dobu před zahájením avizované živé vysílání, protože se mi naskytl časový prostor, chtěla jsem vám něco předat. Pevně věřím, že to pro vás má přínos. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, co byste v tom životě chtěli ještě stihnout vy, po čem toužíte, anebo na co už jste rezignovali a proč. A zkusíme najít společně cestu z tohohle marastu ven. Moc vám děkuju, přeju vám krásný den a budu se na vás těšit dneska v 15.15 na Clubhouse, na audioplatformě, pokud tam jste na této sociální síti. Pokud tam nejste, tak najdete zítra tady na stránce Detoxikuj život textový příspěvek, abyste nepřišli o ten obsah, nebudete to mít teda ve vysílání, ale textově dám dohromady, o čem jsem tam mluvila, takže si to můžete přečíst, aby vám eventuálně něco neuteklo. A jinak se budu těšit tady na stránce Detoxikuj život zase zítra u živého vysílání. Mějte se krásně.